whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Na UFO se nevěří, UFO je. UFO se vám přihodí. Věřím na existenci mimozemských civilizací. Ať si o nich myslíme, co chceme, jsou mezi námi, tedy podle tohoto záběru někdy i vedle nás. Neidentifikované létající předměty. U nás se jejich objasňováním zabývá projekt Záře. Nejzáhadnější případ, který se nad našimi hlavami kdy odehrál, se stal v červenci roku 1987. Nad Jižní Moravou a jihozápadním Slovenskem proletělo něco ve tvaru doutníku. Ten je poměrně dobře zdokumentován a poměrně velmi věrohodně, protože ho vlastně popisuje přímý účastník, pilot toho vrtulníku, který dostal rozkaz pronásledovat ten objekt. Nechybělo moc a Československá lidová armáda se pustila do své první intergalaktické bitvy. Pilot vrtulníku totiž dostal rozkaz proti záhadnému objektu, který přiletěl z Rakouska, zasáhnout. Dokonce dostal rozkaz zahájit na něj palbu, což ta osádka vrtulníku neakceptovala, protože to bylo nad přehradou, která byla plná koupajících se lidí v létě. Ale vezměme to po pořádku. Neznámý objekt přiletěl z Rakouska. Armáda proti němu vyslala vrtulník Mi-24. Když se protivníci dostali do kontaktu, začal neznámý objekt manévrovat. Několikrát prý hrozila i srážka. Podle pilota vrtulníku prudce měnil rychlost. Navíc manévroval tak, aby nešel zaměřit. Asi hodinu ten objekt pronásledoval vrtulník. Byl několikrát spatřen i velmi blízko vlastně, z malé vzdálenosti. Přírodní úkaz bude těžko měnit rychlost a směr a provádět manévrové souboje, aby se dostal za vrtulník. Šlo o jakýsi doutník, který se leskl, nemělo to kabinu, nemělo to křídla, vysvětlení prostě není do dneška. Na letišti tehdy kvůli chybnému rozkazu střílet všechny záznamy o podivné misi zničili. Ani pilot neměl důvod se chlubit nesplněním rozkazu, ale důvod přítomnosti podivného objektu nad Československem by jeden byl. Docela zajímavé je, že podle radiolokátoru, na kterým byl ten objekt vidět, tak on cestoval vlastně takovým obloukem z Moravy na Slovensko a potom do Rakouska a vlastně proletěl nad dvěma jadernými elektrárnami, aniž by to nějak někomu vadilo, nebo si toho někdo všimnul. Nad Jaslovskými Bohonicemi i nad Dukovonami. Záhadný souboj nad Jižní Moravou má své svědky a mně se podařilo získat kontakt na jednoho z nich. A je dokonce možné, že existují i dokumenty, které někdo nestihl zničit. S trochou štěstí se snad k tomuto případu dozvím víc. Dneska bychom to nejspíše asi uvažovali o dronu, ale to byl rok 87. Muselo to být něco, co tak moc zajímala naše jaderná energetika, že to kvůli tomu riskovalo střet s ozbrojeným vrtulníkem, nervózním pilotem a zbrklým návodčím. Byl to supertajný vojenský letoun? Jenže ani po 30 letech neznáme technologii, která by dokázala létat bez křídel a vymanévrovat vojenský vrtulník. Pojďme teď naopak k dokonale zdokumentovanému, ale stejně dokonale nevysvětlitelnému případu. Jde proti větru nebo po? Něco prolétlo kolem parašutistky, která prodělávala zrovna svůj první výskok. Na první pohled to vypadalo jako padající kámen a skutečně kámen se prověřoval jako první. První dojem byl z toho, že by to mohl být bolid. Obrátili jsme se na astronomy. Astronomové v podstatě tuto možnost vysvětlení vyloučili, dokonce dvojnásobně, ptali jsme se různých astronomů. Jde proti větru nebo po? Pak tam byl nápad, že někdo něco vyhodil z toho letadla, ze kterého skákala ta parašutistka,
To se ukázalo také, že není pravda. Všimněte si ale bílé stopy, kterou za sebou UFO zanechalo přibližně uprostřed průletu. Velmi pravděpodobné vysvětlení, které nebylo úplně vyloučeno, je vzdálené malé letadlo, protože ten pruh, který se za tím objektem táhne, je skutečně kondenzační pruh. Je to pruh z kondenzované vlhkosti vzdušné za rychle letícím předmětem. Jenže proč se kondenzační stopa objevila jen na chvilku? Navíc tenhle ufon podle mě jasně padá k zemi. A podle mě není náhoda ani to, že se kondenzační stopa objevila jen ve chvíli, kdy UFO zatočilo. Ano, zatočilo. Je to takové divné, protože ten objekt, když jsme si udělali rozbor, letí do oblouku, on neletí úplně rovně. On zatáčí, což nám docela komplikuje právě to vysvětlení. A tak, přestože je k dispozici jeden z nejlepších záznamů incidentu, vysvětlení se asi nedočkáme, ale projektu Záře to úplně nevadí. Pocit je to krásný, protože já vám něco řeknu, záhadologie nebo ufologie je koníčkem. A my to v podstatě děláme pro radost z toho poznání. A když se nám podaří nějaký případ vysvětlit a objasnit, tak z toho máme radost. Ale stejnou radost máme i takovéhoto případu, kdy teda se to vysvětlení i přes mnoho poměrně dostatek informací nepodaří nalézt a zatají se nám dech nad tou záhadou. No to je taky příjemné. Ale potom je tu ještě další nerozlousknutelná záhada, a to záhada dost triviálně vypadající. Máme objekt poblíž ruzyňského letiště, který vypadal jako zhluk různých geometrických útvarů černé barvy, matné černé barvy, který vlastně pozoroval řidič kamionu v létě to bylo. No a protože se to odehrálo na dálnici na Karlovarské výpadovce, kudy jezdím každý týden minimálně 2krát, tak mi to nedá spát. Vypadalo to prý nějak takto. Vznášelo se to nad polem ve výšce 30 až 50 metrů. Řidič kamionu, který UFO nahlásil, ho poprvé spatřil v kilometrové vzdálenosti. Nejblíž mu prý byl na 100 metrů. My jsme to vysvětlení nenašli. My jsme hledali vysvětlení u nějakého zařízení pro letiště nebo něco takového. Prostě všechna možná vysvětlení jsme vyloučili. Podivná věc se prý vznášela na místě a nevydávala žádné zvuky. Pokud by to byly balónky nebo něco podobného, tak zrovna foukal silný vítr a balónky by určitě na místě nedržely. Nicméně ten objekt nevypadá jako něco mimozemského, ono se to nehýbalo, bylo to nad zemí, kousek nad polem. Podivný předmět se vznášel takřka přesně v ose přistávací a vzletové dráhy ruzyňského letiště. Nemohlo to nějak souviset? Zkoušeli jsme vysvětlit všechno možné a vysvětlení jsme nenašli a já okolo toho místa jezdím pokaždé autem a dívám se do pole pořád, nedávám pozor na cestu a vrtám mi hlavou, vím, že to určitě nic převratného nebude, ale prostě mi to vrtá hlavou, protože jsme to nevysvětlili. Ale ne všechny záhadně vypadající případy zůstanou nevysvětlené. Například tenhle velmi podivně vypadající zhluk létajících světel z Chýně u Prahy je ve skutečnosti závod leteckých modelářů. Věřím na existenci mimozemských civilizací, věřím na to, že někde ve vesmíru existují, tomu, že se dostanou nějakým způsobem docestují k nám, na naší planetu, tomu už dávám poměrně malé procento, ale i to si připouštím, že je možné. Ale nemyslím si, že by se nám objevovali jako mimozemšťané přímo a my jsme je pozorovali. Pozorování UFO se dají rozdělit do několika skupin. Nejzajímavější případy jsou právě ty, ke kterým je dostatek informací, ale vysvětlit jednoduše nejdou. Právě na nich se prý pozná druh ufologa. Ufologie sice není věda a nikdy nebude, ale ufolog je člověk, který se snaží přijít na to, co se nachází za termínem UFO, za neidentifikovanými letajícími objekty. Pak jsou samozřejmě lidé, kteří mají rádi záhady, mají rádi UFO, to jsou UFO milcové,
nebo jak to můžeme nazvat. A to jsou prostě příznivci záhad, příznivci UFO, ale nejsou to badatelé. Jedním z nejzajímavějších případů u nás je právě Vranovská roztržka. A jak jsem zjistil, existoval ještě jeden podobný případ. Když něco zjistím, bude tady pokračování.